základní úloze budeme potřebovat nějaké základní charakteristiky materiálu, což bude jejich objemová hmotnost, a k té teda budeme potřebovat nějakým způsobem zjistit rozměry těch vzorků, potažmo jejich váhu, aby jsme byli schopni nějakým způsobem ji dopočíst. Takže začneme délkou. Vezmeme dřevěnou tyč, která má 44 cm. Následně budeme potřebovat průměr, který je 9,73. A poslední hodnotou, kterou potřebujeme, je její hmotnost, která je 22,67 gramů. Při výpočtu si následně dejte pozor na to, abyste převedli na jednotky, které spolu budou korespondovat, aby vám vycházelo správné číslo. Tak, dále tu máme plast. Jehož délka je 50 rovných centimetrů tedy. A průměr je 10,63. Tak, a hmotnost? (61,88 gramů. Tak, a jako poslední tady máme ocelovou výstuž, u které budeme potřebovat její délku, která je taktéž 50 cm, stejně jako u toho plastu. Dále můžeme zjistit její hmotnost, která je 192,32 gramů. A s tou plochou si budeme muset poradit trošku jinak, tím, že je to žebírková výstuž, tak ta plocha není kruhová, ale dopočteme ji v závislosti na hustotě toho materiálu, která je 7850. Takže si převrátíme vzoreček a získáme plochu, kterou budeme potom potřebovat pro zjištění té tahové pevnosti. Máme tady 3 materiály, jejich pevnost vztahu máme za úkol změřit. Dřevo, plast a ocel. Začneme dřevem. Dřevo na rozdíl od těch zbývajících dvou je odlišné tím, že nemáme skluzu, to znamená, k tomu porušení dochází náhle bez nějakého varování, bez toho, aniž by ten materiál takzvaně tekl. První, co potřebujeme, budeme používat lis SP100, který je mechanický, to znamená pomocí tady motoru se otáčí spirály v té nosné části a pohybují tím středním dílem dolů. Když ten materiál potom upreme do toho lisu, tak vlastně ta střední část nám bude ten materiál natahovat. Ten přístroj zaznamenává jednak aktuální sílu a jednak prodloužení, který tady vzniká, než se ten materiál přetrhne. Ten přístroj je tady hodně starý, toho si všimli už na předchozích cvičeních. Jednak která funguje analogicky, že je schopen tady vynášet potom deformační diagram nebo pracovní diagram, to znamená závislost prodloužení na teda síle na prodloužení, ale už je tady trošku větší vymoženost, že pomocí toho kabelu se to dá propojit i s počítačem, takže není úplně nutný tady navíjet nějaký milimetrový papír, nějakou fixu a můžeme prostě fungovat už trošku v modernějším režimu. První, co potřebujeme vědět, tak je aspoň přibližný odhad toho, kolik nám má vyjít síla, protože ten lis funguje tak, že se nastaví daný rozsah a optimální je, když by ta síla, která nám vyjde, byla přibližně v té prostřední třetině. Síly, které by byly moc malé nebo moc velký, tak by potom mohly být ovlivněny velkou chybou, takže by vlastně to bylo na úkor přesnosti. Proto u toho dřeva z té zkušenosti, kterou už máme, vždycky nastavujeme rozsah číslo 1, to znamená do 10 kN. Tak, to dřevo je trošku specifický na uchopení, protože když se ty čelisti dají moc velkou silou, tak dochází k porušení už tady v těch čelistech, protože tam vlastně nejde k narušení té struktury a pak se to dřevo celý usmykne. Takže uvidíme, jak se nám podaří dosáhnout toho porušení. Ideální přetržení je takový, že by bylo kolmý na ten průřez, což teda uvidíme, jestli se nám podaří, ale
moc šancí tomu nedávám. Tak když pustím ten list, tak můžu tady regulovat rychlost, nějaký přírůstek té síly. Já si tady nějaký zvolím přibližně pomalý a když teďka sledujeme to chování, tak je vidět, že nám roste síla. Měla by nám růst deformace, ale nějak se to zaseklo. A já vlastně teďka jenom čekám do momentu, než se ta dřevěná tyč přetrhne. Tak, je tady vidět nějaký menší proklus v těch čelistech, proto tady kolísala ta síla, ale už se to zase srovnalo. A po přerušení zastavím ten list. Úplně pro takovou přesnost by ta zkouška měla probíhat tak, že já si tady na té tyči udělám 2 značky a vlastně po přetržení tu tyč dám k sobě, nebo v momentě, že se to přetrhlo, protože vlastně teď jste viděli sami, že než jsem ten list byl schopný zastavit, tak už mi tady zase nějaký prodloužení naskočilo, takže je to na úkor přesnosti. Nicméně pro účely tady toho cvičení si myslím, že nám to takhle bude stačit. Síly, které jsme zaznamenali, tak je 6 kN, to znamená 6000 N. To je síla, která potom bude vstupovat do výpočtu pevnosti v tahu, když se bude dělit plochou v průřezu té dřevěné tyče. A z těch 300 mm, což byla původní délka té tažené části, tak se mi ta ocelová tyč natáhla o 7 mm. To číslo není úplně správné, jak jsme už si všimli, tak ten ciferník se trošku zasekl. Většinou ty tažnosti u dřeva vychází okolo 4%, takže mělo by tam být něco okolo 12 mm. Tak, k tomu porušení došlo zase v té čelisti, jak bývá zvykem. Každopádně je vidět, že ta plocha je prostě šikmá, není kolmá, takže tam došlo k nějakému narušení tady tou čelistí v té integritě toho dřeva, té struktury a vlastně se to celé potom usmyklo, čím se snížila ta naměřená tahová pevnost. Tak, druhý materiál, který máme, tak je plastová tyč. Plast je takový široký pojem, protože od plastu do plastu můžeme dát od bakelitu přes nějaký polystyrény a další plasty a každý plast se potom chová jinak. Tady ta tyč je, mám za to, že z polyetylénu. Je to teda poměrně tažný materiál, takže vidíte, že potom ta deformace, která tady vznikne, bude výrazně větší než u toho dřeva. Tak, průběh zkoušky je úplně stejný, rozsah necháme zase ten číslo 1 do 10 kN. Když zkoušku zahájím, tak je vidět, že mi roste deformace, roste mi síla, tím pádem i napětí v materiálu. A tady by se mi opět zase vynášel nějaký ten pracovní diagram. Plast proti dřevu se vyznačuje daleko větší pružností, takže ta deformace, která tady vznikne, můžeme očekávat, že bude výrazně větší. Tak, síla na mezi pevnosti u té plastové tyče je 4850 N. A deformace, tady se ten ciferník nás zlobí, nějak přeskakuje. Mám za to, že tam je 21,7 mm.
Poslední materiál tak je ocel, která se používá jako výstuž, takže ty pevnosti, které tady od ní můžeme očekávat, tak jsou výrazně větší. Já na to konto tady změním rozsah na stupeň číslo 3, který vlastně nastaví ten ciferník od 0 do 40 kN. Tak, ocelový prut, kromě toho, že má teda výrazně větší pevnosti, tak se vyznačuje i takzvanou kontrakcí, což česky znamená stažnost a je to jev, kdy ten materiál se v místě přetržení zúží. Kontrakce se potom vyjadřuje procentuálně a vlastně nám říká, o kolik procent se ta původní plocha průřezu snížila v místě toho přetržení. Takže já potom, jestli to bude na tom videu vidět, tak vám zkusím ukázat zpomalit tu zkoušku tak, aby se vám tady ten jev nějak znázornil. V podstatě se jedná o tvorbu takzvaných přesypacích hodin. Jo, to bude, myslím si, dobře vidět. Tak opět jsme teďka vlastně při tom zatěžování se pohybujeme po pracovním diagramu, to znamená, že jsme v lineární fázi, kde nám roste napětí a deformace, ten poměr je teda konstantní. V jisté fázi, když potom dochází k tomu, že se dostaneme za mez skluzu, to znamená, že se nám zpomalí nárůst síly, zatímco ta deformace poroste pořád stejně rychle. To je někdy teď. Ten materiál potom postupně dostáhneme ze pevnosti a potom, jak vlastně začne ten průřez se stenčovat, tak nám začne tady klesat síla, což je takový znamení toho, že už brzo dojde k tomu přetržení. A až se to začne dít, tak já si tu zkoušku zpomalím, aby jsme zkusili to místo přetržení tam najít. Co se týče velikostí, tak už nyní jsme na hodnotě 28 000 newtonů, což je několikanásobně vyšší hodnota než u těch předchozích dvou materiálů. A většinou u těch ocelových prutů se dosahuje hodnot okolo 30 000, 32 000, záleží potom, jaký typ oceli zkoumáme. Tak, síla už začíná mírně klesat, to znamená, jsme už za mezí pevnosti. Tady je vidět, že se začíná ten průřez stenčovat, až dojde k jeho přetržení. Tak, přetržení ocelového prutu došlo při síle 28 800 Newtonů a deformace při přetržení dosáhla, nebo to prodloužení 31 mm. Tak, jenom takový menší komentář. My vlastně budeme tu deftažnost počítat tak, že to naměřené prodloužení 31 mm budeme dělit tou původní délkou 300 mm, což je takový jenom zjednodušený výpočet. Správný postup, kdy vlastně bychom do té deformace měli počítat pouze pružné deformace takový, že vlastně na tom ocelovém prutu se udělají dvě značky v nějaké dané vzdálenosti a ten prut se potom složí. Jo, tady vlastně je vidět, že tady vznikla nějaká mezera, má šíři tak 2 cm a ta se vlastně přisuzuje pružným deformacím, které potom nevstupují do tažnosti, ale ty by se potom používaly například pro stanovení Hookova zákona nebo modulu pružnosti z Hookova zákona. No, takže úplně správný postup by byl takový, že vlastně já teďka ten prut bych si složil zpátky a tu pružnou část bych buď to odečetl, anebo bych ji pomocí výpočtu mohl vyjádřit číselně a odečíst si potom z té celkové deformace. Ale pro účel toho cvičení tohle to dělat nebudeme, to potom bude obsah příkladových hodin té druhé části.
poslední části laboratorní úlohy 5 a 6 bychom si něco měli říct o teplně technických vlastnostech materiálu. Budeme tedy měřit nestacionární metodou vlastnosti. Tady vidíte porobeton a v protokolu byste měli vidět, že je potřeba dopočítat objemovou hmotnost a pak nás bude zajímat součinitel tepelné vodivosti pro daný materiál. Tak, začneme tou objemovou hmotností, kdy si tedy nejprve oměříme rozměry vzorku. 24,5 cm je rozměr číslo 1. Je to tedy kvádr. Výška je 9 cm a poslední rozměr je 15,5. Pro objemovou hmotnost budeme tedy ještě potřebovat hmotnost, která je v tomto případě 1616,58 gramů. Zase je potřeba převést na nějaké společné jednotky, tak aby vám ta objemová hmotnost vycházela v použitelných číslech. Tak. Tak, tady vidíte přístroj, kterému se říká izomet. Princip je ten, že pokládáte buď jehlovou sondu v případě sypkých materiálů, anebo tuto plošnou sondu na vzorek. Důležité je zajistit to, aby dokonale přilnula k tomu materiálu a přístroj následně vydává impuls do toho materiálu a na základě odezvy, kterou dostává, je schopný dopočítat ty teplně technické parametry. Tak, funguje to naprosto jednoduše. Položíte sondu, celkem zásadní je sundat tu krytku, zmáčknete start a je otázka několika minut, kdy získáte výsledek.
Já si ji nechám. Ne, nech mi. Nebo použijeme hrubý násilí. Nech mi, to musím. I ve zprávách ji mají všichni. Ne. Já mám křivý zuby, já potřebuji roušku. Takže přátelé, napište si dřevo 100, vlast 40 a jdeme domů. A její hmotnost nás nezajímá, protože vlastně nejsme schopní, nebo takhle. Její hmotnost nás zajímá, nezajímá nás její plocha. Dobře, tak nic, tady to bude střihnutý. Super, udělal bych to znovu.